Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma negativní karma a její dopady na kvalitu života. Já počkám, až se připojíte, až od vás budu mít zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte a že naše spojení funguje. Hned poté bych začala s tímto tématem, o které jste si hodně psali, a které z mého pohledu je velmi důležité, pokud chceme pochopit, proč se nám leckdy v životě děje to, o co nestojíme. Takže ještě jednou vám přeji krásné odpoledne a vítám vás u dnešního živého vysílání na téma negativní karma a její dopady na kvalitu života. Ze začátku bych chtěla vlastně říct, co to ta karma je. Je to zákon příčin a důsledků, kdy zkrátka to, co ať už vědomně, anebo nevědomně vytváříme, určuje komplexní hodnotu našeho života, naší budoucnosti. Vlastně dá se říct, že ty příčiny, které my vypouštíme ven do světa, mají určité důsledky. Ty důsledky se v tom našem životě ukazují. Velmi těžké je si to představit, pokud jsme v roli oběti a pokud máme pocit po většinu svého života, že nám lidé ubližují anebo že se nám dějí věci, za které my nemůžeme. Tam je spousta příkladů, kdy ta karma opravdu funguje a kdy je pro mnohé lidi nesrozumitelná. Takže napřed bych chtěla ještě k té definici říct, že je velmi krátkozraké si myslet, že my poznáme u těch lidí, u kterých máme pocit, že nám ublížili, že oni se cítí špatně. Jo? My nepoznáme, co jim se honí v hlavě. To znamená například, pokud vy někoho obelstíte, tak máte pocit, že jste mu to třeba nandali. A ten člověk tedy se nějakým způsobem cítí špatně. A má pocit, že by vám to nějakým způsobem měl vrátit a vůbec neví o tom, že například vy už trpíte výčitkami svědomí, nebo že se vám to rozleží v hlavě, nebo že vám je potom líto, že jste vlastně díky svému jednání toho člověka ztratili a tak dále. Takže pokud my lidé si myslíme, že tu negativní karmu, kterou prožíváme, jakoby na nás někdo vědomě seslal, tak takhle úplně to zkrátka nefunguje. Negativní karma, která nám proudí do života, je vždycky způsobena tím, co jsme udělali my. Bohužel paradox, anebo takovou absurditou je, že jsme to neudělali tomu člověku, o kterém si myslíme, že by se nám měl za co mstít. A v tom je právě ta dvojí pochopitelnost celého tohoto procesu. Takže napřed bych chtěla promluvit o třech hlavních karmických procesech, nebo dá se říct karmických zákonech. Ten první karmický zákon je o tom, že naše myšlenky určují to, jací jsme lidé. Ať už máme myšlenky pozitivní nebo negativní, tak my určujeme, jakou si vytváříme karmu. Pokud se soustředíme na negativní myšlenky, vytváříme negativní karmu. Pokud se dokážeme koncentrovat na prospěšné myšlenky, vytváříme prospěšnou pozitivní karmu. Tak to zkrátka funguje. Nelze s negativními myšlenkami, s neprospěšnými prostě vlnami myšlenek, které nám proudí hlavou, například zloba, pomsta, strach, nějaké přílišné obavy, úzkostnost a tak dále. Nelze s těmito negativními myšlenkami vytvářet pozitivní karmu a tudíž potom v souladu se zákonem rezonance nemůžete vytvářet ani svou pozitivní budoucnost. To je takový základní uvědomění, ten první karmický zákon, protože mnoho z nás si myslí, že když třeba ten vnější svět nám dává rány, které nás jakoby sráží na kolena, například procházíme rozchodem, nebo nás někdo urazí, někdo nás napadne, někdo nám ublíží, tak my máme pocit, že jsme v právu, že mu to můžeme vrátit, že se můžeme litovat, že na to můžeme myslet a tak dále. Jenže tak to není a takhle zákon přitažlivosti
ani karmický zákon v žádném případě nefunguje. To znamená, ten zákon je nad tím vaším egem, nad tím vaším jednáním a je třeba si to uvědomit, pokud chcete ten svůj život zásadně změnit. Takže ten první karmický zákon, jak už jsem řekla, je o tom, že naše myšlenky zcela určitě definují, jací jsme. Pokud se naučíte prospěšnému myšlení, pokud se dokážete zbavit koncentrace, která vede nebo určuje nebo ukazuje na negativní myšlenky, tak máte vyhráno, protože z prospěšného myšlení nemůžou vznikat negativní emoce a následně ani negativní skutky. Takže to je první karmický zákon. Druhý karmický zákon nebo proces je, že následky těch našich činů, které my děláme, tvoří uzavřenou kružnici. Takže například se nám stane, že nám někdo ublíží a my máme pocit, že mu to musíme vrátit. Ale ve chvíli, kdy vy to vrátíte tomu člověku, tak vytváříte svoji negativní karmu. A samozřejmě se vám to vrátí v podobě jak negativních pocitů, tak dalších negativních myšlenek a následně negativních činů. A udělá se takový jako karmický úzel, budete v takovém křečím kolotoči, kde pořád dokola budete vytvářet další a další sekvence té vaší negativní karmy. Spousta lidí si to neuvědomuje a spousta lidí si myslí, že ve chvíli, kdy jim je ublíženo, tak oni mají právo to vrátit, jo? Nebo na to myslet, nebo se tím probírat myšlenkově. A už si vůbec neuvědomují, že sekundárně vytváří vlastně to samé, neprospěšnou negativní karmickou zátěž. Třetím procesem nebo karmickým zákonem, to je jedno, jak to nazveme, je, že musíte nebo je třeba, pokud máte zájem prostě tvořit karmu dobrou, opustit totálně závistivé a mstivé myšlenky. Ve chvíli, kdy vy se budete soustředit na to, že vám někdo ublížil a že se mu chcete pomstit, tak tvoříte velmi silnou negativní karmu. Toto je ta past, do které padá většina lidí. Musím říct teda na rovinu, že se to stalo i mně mnohokrát v životě, když jsem byla o 20 let mladší, že když mi prostě někdo ublížil, tak já jsem samozřejmě si nemyslela, tenkrát jsem ještě nebyla vědomí tvůrce svého života a nemyslela jsem si, že za něco můžu nebo že mi ten člověk ublížil, protože jsem zřejmě někdy v minulosti zase mohla ublížit slovem nebo skutkem někomu já. Měla jsem zkrátka pocit, že mi někdo ublížil a že já jsem v totálním právu mu to nějak vrátit, nebo mu to říct, nebo mu ublížit alespoň slovem. A nedocházelo mi, že ve chvíli, kdy jsem to udělala, tak jsem začala tvořit, tenkrát nevědomně, další negativní karmu, která rostla a rostla, protože určitě jsem se necítila lépe, jenom proto, že jsem to někomu vrátila a určitě jakoby z toho nemohly plynout ani dobré emoce, ani dál dobré myšlenky a už vůbec ne dobré činy, protože se do toho kompletně zamotáte. Takže třetí karmický zákon je extrémně důležitý. Vzdejte jakékoliv myšlenky, které mají mstivý nebo závistivý charakter. Soustřeďte se plnohodnotně na prospěšné činy, protože jakmile se budete mstít, vytváříte zlo. V tu chvíli vytváříte negativní karmu a zacyklíte se do toho. A jak to jde pořád dokola, jak zase ublíží někdo vám z jiné strany, vy mu to vrátíte, pak zase ublíží vám někdo z další strany a vy furt máte pocit, že se svět proti vám spiknul, že na vás každej útočí, že vás každej uráží, že vás někdo nějakým způsobem napadá. A pořád se cítíte v té roli oběti jako takovej sebelítostivý uzlík, jo? Protože si pořád říkáte, Ježišmarja, já vlastně nic nedělám, já se tady jenom bráním a pořád se to na mě sype. Tak mi věřte, že musíte zastavit tuto karmickou zátěž a tu můžete zastavit velmi rychle, že z toho vystoupíte krok bokem a přestanete se mstít lidem, kteří vám ublíží. Přestanete to dělat,
protože ta jejich karma je dostihne. Nemusíte si hrát na soudce a nemusíte si ani ulevovat pocitem, že někomu ublížíte, protože už sekundárně se tento pocit otočí proti vám a ve finále zjistíte, že nejste rádi, že ubližujete lidem, že nejste rádi, že jste někomu taky odsekli, že jste někoho také urazili nebo ponížili, to je jedno. Ale není to jakoby emoce, která by vám mohla být čímkoliv prospěšná. Neprospěšné konání, to znamená jakékoliv, že někoho zradíte, že mu uděláte bolest, že mu ublížíte, tvoří vždycky zápornou karmu a v životě. A vždycky z toho pramení záporné konání. A jakmile budete v tom záporném konání, to znamená, že budete dělat věci, které tvoří zápornou karmu, tak nikdy nemáte šanci naplnit svoje cíle a sny. Z čehož v návaznosti tady na ten proces přijdou špatné pocity. Budete se cítit pod psa. A samozřejmě, když se budete cítit pod psa, tak opět uděláte někde nějakou zbytečnou chybu, opět vám něco nevyjde a budete to prožívat a vlastně jakoby mít ve svém životě stále dokola. Když někomu ublížíte, tak toho člověka to bude bolet. To víte, jo? Bude mu to třeba nepříjemný, když ho urazíte, nebo když ho ponížíte, nebo když ho nějakým způsobem ironicky setřete. Zkrátka ho to bude bolet. A je víc než jasné, že ten člověk se k vám asi otočí zády, protože takovéhle jednání jakoby nechce nebo nepotřebuje. A v tu chvíli vy vlastně zjistíte, že ta záporná karma funguje i na vás. Protože pokud takto ztratíte jednoho, dva, tři lidi z vašeho okolí, nedej bože lidi, na kterým vás záleží, které máte svým způsobem rádi a na níž jste si pouze vybili váš stek a vytvořili část záporné karmy, tak se budete cítit jakoby nejen tak, jako oni, tito lidé, kterým jste ublížili, ale možná ještě mnohem hůř. Třeba to na vás nebude vidět, třeba to budete skrývat, ale sami před sebou tyto pocity neošálíte. Ono tam jde ještě o to, že ve chvíli, kdy my někomu ublížíme a když se začneme cítit takhle bídně, tak protože je ten pocit pro nás neúnosný, protože je nepříjemný, protože to na nás dopadá, říkáme si, tyjo, tak já mu ublížil, no, to je teda pěkný, jako dobře mi z toho úplně není. Teď jsem třeba o něj přišel jako o kamaráda, teď si to jakoby začínáte vyčítat. A v tuto chvíli spousta lidí stojí na křižovatce. A většina lidí bohužel zahne do té špatné uličky. Ta totiž vede tam, že začíná hledat pochybení, které vedly k tomu vašemu ublížení u toho člověka, kterému jste ublížili. A tím tvoříte další část negativní karmy, která je extrémně silná. To znamená, někomu ublížíte slovem, potom máte z toho výčitky svědomí a pak si začnete vlastně říkat, že si to ten člověk zasloužil, že vás vyprovokoval, že to tak mělo být a tak dále. Tím si ale nepomůžete, budete se cítit stejně za pár dní zase špatně a ta vaše negativní karma bude extrémně narůstat. Dobré je, když už se to stane, že část negativní karmy vytvoříte, to znamená, že někomu ublížíte, ponížíte ho, zradíte ho a tak dále, podvedete ho, tak je dobré z té křižovatky vykročit správným směrem a to jde udělat pouze tak, že si přiznáte to svoje pochybení, vědomě si ho přiznáte, vezmete si z něj ponaučení a i kdyby to znamenalo, že už jste toho člověka ztratili, tak přijmete toto jako důsledek vašeho konání a vezmete si z toho zkušenost. A čím víc vás to bude bolet, tím lépe, protože pouze když člověka bolí ztráta někoho, na komu záleželo a komu ublížil, tak pouze v tomto bodě, pokud ten člověk nechá tu karmu pracovat a nebude nějakým způsobem na vás pět a nenechá vás to dělat několikrát dokola, se stane to, že vy už tu bolest ze ztráty milovaného člověka prožívat nebudete chtít a začnete si dávat pozor na to,
jak se chováte, jak konáte, co říkáte a tak dále. Je to taková životní zkouška, kterou projde každý z nás. Je jedno, jestli si z ní vezmete tu zkušenost už jako dítě. Někdo tuto zkoušku opakuje třeba 50krát. Přijde třeba o 3 vztahy, než mu dojde, že tudy cesta nevede a že bude muset svoje myšlení a jednání změnit. Pamatujte, všechno začíná v naší hlavě. To znamená, pokud máte v hlavě jakoukoliv neprospěšnou myšlenku, tak z ní pramení neprospěšné konání. Z neprospěšných myšlenek i konání pramení neprospěšné pocity. Takže pokud něco chcete změnit a pokud vidíte, že jste v tom zacyklení a že se vám to děje mnohokrát ve vašem životě, tak je třeba zapracovat na změně toho myšlení. Cesta k prospěšnému myšlení není jednoduchá. Není zkrátka easy, není to, že lusknete prsty a můžete si říct, že od teďka myslíte prospěšně. Uděláte na ní spoustu omylů, uděláte na ní spoustu chyb, ale z těch zase budete čerpat zkušenost. Každá ta malá chyba na té cestě ze záporného k pozitivnímu myšlení vás posune dopředu a předá vám část zkušenosti. A ve chvíli, kdy začnete myslet komplexně prospěšně a budete mít svoje emoce tím pádem pod kontrolou, protože z prospěšných pozitivních myšlenek jsou naprosto stejné emoce, tak máte vyhráno. Ještě bych vám chtěla říct, když jste v opačném módu, to znamená, pokud neustále dáváte někomu šance, kdo vám ubližuje, kdo vás zrazuje, kdo vás ponižuje, kdo vás podvádí, zamyslete se nad tím, jestli mu tím děláte nějakou službu, protože jedinou službu, kterou můžete udělat sobě i jemu, je, že na něj nebudete čekat a půjdete ve svém životě dál. Pouze pokud uděláte toto, tak je tady možnost, že ten člověk si to uvědomí. Že si uvědomí, že ztratil někoho, na kom se nějakým způsobem provinil. A čím víc to bude definitivní, tím větší on pocítí bolest. A tím víc on sám bude inspirován zevnitř k tomu se změnit. Pokud mu budete neustále odpouštět a dávat mu další a další šance, tak se nikdy nedoberete k tomu, že by se ten člověk změnil. Logicky proč? Pokud někoho budu ponižovat, pokud ho budu urážet, pokud ho budu podvádět a on mi vždycky dá další šanci, tak časem, podle toho, kolik těch šancí bude, to budu brát jako naprostou samozřejmost. A pokud si řeknu, že se takhle k tomu člověku můžu chovat a ten člověk to bere, tak nenajdu v sobě inspiraci a ani důvod něco změnit, protože jakoby všecko funguje tak, jak potřebuju. Takže na tohle hodně myslete, i pokud jste v té druhé roli. To znamená, pokud někdo ubližuje vám, vystupte z té role oběti, vezměte svůj život do svých rukou a utvořte pozitivní karmu tím, že odejdete z tohoto záporného negativního prostředí a zároveň pomůžete o kousek k tomu, aby ten člověk se své negativní karmy chtěl zbavit sám svým rozhodnutím a svým jednáním. Takže to je dnešní vysílání, kde jsem chtěla pohovořit o tom, jak karma funguje za tím základu, aby bylo jasný, že pokud nám někdo ubližuje, tak to není proto, že my si to nezasloužíme a my se mu máme pomstit, ale je to proto, že zřejmě ani my jsme se někdy v minulosti nechovali k někomu jinému úplně košer a toto je pro nás zkouška, zdali to tomu člověku, který ubližuje teď nám, budeme vracet, nebo zdali necháme, aby to vyřešila karma a my si za každou cenu udržíme prospěšné pocity. Je to takový zkrátka test. Takže ještě jednou, jenom v rychlosti shrnu ty 3 hlavní karmické zákony nebo procesy. Ten první je, že naše myšlenky, každá vaše myšlenka, kterou máte, určuje, jaký jsme, jací jsme. To znamená, máte-li záporné myšlenky, tvoříte zápornou karmu. Pozor na to. Druhá věc, nebo druhý zákon, druhý karmický proces je, že následky našich činů tvoří
uzavřenou, takovou jako uzavřenou kružnici. To znamená, pokud se dostaneme do toho negativního myšlení a z něj jsou negativní emoce a negativní činy, tak to pojede pořád dokola, dokud vy se nerozhodnete z toho vystoupit. A třetí důležitý karmický proces nebo zákon, chcete-li, je, že musíte za každou cenu, pokud chcete tvořit karmu zdravou a dobrou, opustit mstivé a závistivé myšlenky. Ty jsou opravdu nebezpečný a vytváří jenom další zlo a vytváří další zlomky negativní karmy, která se ale ukládá k vám. Takže já doufám, že moje povídání bylo srozumitelné. Pokud byste čemukoliv neporozuměli, zeptejte se do komentářů, já vám určitě odpovím. A ještě bych vám chtěla říct na závěr dnešního živého přenosu dvě věci, které mám na srdci. Ta první je, že jsem se rozhodla, že z každého mého živého vysílání vám udělám i textovou formu. To znamená, vždycky najdete poté na speciální stránce mého webu tento video a zároveň k němu i ten text. Takže pokud radši čtete, než abyste mě poslouchali u toho záznamu nebo takhle v tom živém vysílání, máte možnost si to i přečíst, nebo pokud si to pak chcete ještě třeba v klidu projít nebo si to vytisknout, tak budete mít možnost. Takže to je první novinka, která bude zprovozněna od pondělí dalšího týdne. A druhá věc je, kterou jsem vám chtěla říct, že v uzavřené skupině Detoxikuj život, kam vás tímto srdečně zvu, pokud tam ještě nejste, budu zveřejňovat specifické metody a moje osvědčené typy vždycky na nějaký konkrétní problém. Dávala jsem tam anketu, ve které jste hlasovali. Dá se říct, že konkrétní řešení těch specifických problémů získalo v této anketě první místo, takže podle počtu hlasů si myslím, že to je pro vás důležité. Takže pokud i hledáte konkrétní řešení na nějaký váš specifický problém, tak od příštího týdne budou tyto odpovědi v uzavřené skupině Detoxikuj život. Takže pokud tam ještě nejste, srdečně vás tam zvu. A u záznamu tohoto vysílání najdete hned po jeho ukončení link na vstup do skupiny a v pondělí najdete jak tady na stránce Detoxikuj život, jak na YouTube kanálu a jak tady přímo u tohoto záznamu tohoto vysílání přidaný link na tu stránku, kde najdete vždycky záznam vysílání a text, o čem to vysílání pojednávalo. Takže já pevně věřím, že to pro vás bude přínosem. Pokud máte ještě nějaký nápad nebo tip na to, co by vám vyhovovalo, co by vám mohlo pomoct na té vaší cestě, tím osobním růstem, tak mi to neváhejte do komentářů napsat. Jinak vám děkuju, že jste si udělali čas, že jste takhle odpoledne při pátku přišli na moje vysílání. Přeju vám krásný zbytek dne a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.